byla šance, Kotouč se zastavil na čáře, nebo Košečkyně ji vyškrábl na poslední chvíli. A čas 63-53, Nathan Hoistring takhle dostává Kotouč do sítě. A domácí vítězí 5-4 v prodloužení. V jednu chvíli se od něj ještě Stígor vrátil, trefil tyčku, ve chvíli, kdy bylo potřeba na obránku, ale teď ten hokejový osud...